No a tady máme první věc, která se týká toho minulého týdne. A to je uvedení těch nových produktů model S a X. Sponzorem tohoto streamu byl úsporný balík CZ, který vám umožní poslat balík po České republice pouze za 128 korun bez toho, aniž byste museli chodit na poštu. Nově taky sněhový řetězy EU, kde máte 5% slevu pod kódem Tesláček 5, ale taky producenti a patroni webu Tesláček TV, kde najdete i celý záznam tohoto streamu. A konkrétně tady se bavíme o v podstatě LCDčku a volantu, což se mi dostalo z více zdrojů. Jednak Patrik Pikola, což je můj patron, jednak jsem to viděl i na RTL podcastu a jednak na Tesla Raty byly články. Takže jsem to všechno spojil dohromady, protože se to týká v podstatě toho samého. Takže Uh, jedna věc je velká diskuze ohledně toho řazení. Takže tady na tomto obrázku uh, je krásně vidět, tady nahoře to autíčko, uh, když si všimnete, tak uh, tam je taková jako čára a evidentně po této čáře to autíčko bude jezdit a podle toho vy poznáte, uh, jestli vlastně to je zařazená jakoby dopředu anebo dozadu. Uh, dole si můžete všimnout, že tam je šipka, jakoby zpátky a je tam napsáno rear, co znamená, že evidentně teď, a autíčko je nahoře, takže evidentně teď je jakože zařazená vlastně dopředu Dčko a vy, kdybyste chtěli couvat, tak zmášnete na to rear a ono to autíčko vlastně se dostane dolů podle mě a začne to couvat. Čili to by byl, to vypadá, že je ten systém, kterým bude to nově fungovat, že právě ta umělá inteligence jako odhadne, na kterou stranu chcete jet, jestli dopředu nebo dozadu a to vy tam vizuálně uvidíte a ve chvíli, kdy vám to nebude vyhovovat, tak, tak a ono se to předělá. Další věc, která je tady vidět, tak nahoře na tom displeji je vidět úplně vlevo air quality, to znamená, že ty nové Tesly SKX budou umět měřit venkovní kvalitu vzduchu, takže budete moc vidět, jak moc je znečištěný ten vzduch venku a další věci jsou, že tam bude teplota interiéru i exteriéru zároveň, což je docela příjemný, že je vidět vlastně kolik aktuálně to měří teplotu těch obou vlastně míst. No a potom tady dole, tak tady je zase vidět, že jednak tam máte ten domeček, takže to je něco jako že home, co známe z telefonu nebo tak. Pak tam vedle máte ikonku her, takže tam evidentně bude asi, buď to tam budou jenom hry, a nebo tam možná se bude dát nějaký nejčastější používaný aplikace. A pak jsou tam tři tečky, kde stoprocentně vyjede nějaký menu s těma ostatníma. Co je další věc zajímavá, tak si všimněte, že vlastně tady už je jenom jako full screen pohled. Tady není žádná mapa, což asi patrně bude souviset s tím, že máte tu kapličku a podle mě ten systém bude využívat toho, jako dneska je to v Tesla Model 3, kde vy, když si dáte jakože full screen, tak na té levé straně, kde, kde je, kde, ta map, kde je teda to auto, tak se nad ním objeví ta navigace, i když vlastně skryjete celou mapu. Takže podle mě tady bude najednou to samý, kde to bude využívat toho, že tím, že máte ten, ten jako tu kapličku, ten druhý display jako pod volantem nebo u volantu, tak ve chvíli, kdy vy dáte něco fullscreen, tak to bude opravdu fullscreen přes celou obrazovku a ty driving věci se budou zobrazovat jenom pod tou kapličkou. Další věc je, že tady teda vidíte celý redesign toho, toho celého systému, který je hodně podobný nebo respektive je vidět, že to, že to je vývoj z toho, co bylo vidět na Cybertrucku. Takže Cybertruck měl taky takovouhle jakože černou, černý provedení. Uh, takže tady je vidět, že to je jako nějaká uh, několikátá verze, protože uh, na tom Cybertrucku to vypadalo trochu jinak, tady už je to vidět, že je to hodně už takový jako opravdu production ready. Jo, kde tady úplně dole, dole vpravo je muzika a tak dál. No a tady uh, Elon taky na Twitteru vlastně na to odpověděl, na ty dotazy ohledně toho řízení uh, bez toho, že uh, po chvíli si na to prostě zvyknete a naopak potom, když se vrátíte jako do klasického auta, tak vám přijde divný, že vlastně musíte furt řadit. Což upřímně řečeno je třeba stejný efekt, jako když si zvyknete na automatickou převodovku a pak sednete do auta, kde musíte řadit, tak taky vám to přijde prostě zbytečný a přijde vám, že, že to je jako dobrý. Díky moc, Tybore, za super chat. No a tady máme další, jako jenom podtržení toho, co minulé tady na streamu byla hodně velká diskuze, a to je, že jako ten volant nebude schválený nikdy v EU, takže je vidět, že minimálně v Holandsku to jde, že holandský úřady schválili ten volant pro používání v Holandsku, takže dá se předpokládat, že se přidají i jiný země, a myslím si že opravdu, že čím dál víc to směřuje na to, že prostě takovýhle volant bude ten novej, novej prostě dotykový displej na, na, na smartphonu. No. Jako stejně tak, jako když přišel Apple s, Apple s, tím, s tím jako jedním displejem bez klávesnice, tak bylo úplně stejně obrovská vřava, jak, jak je to nesmysl, jak to nikdo nebude používat a dneska v podstatě už nikdo ty tlačítka nemá, takže... Je dost možný, že tohle bude odstartování nové revoluce v používání, v používání volantů. To jsme se dostali na prémiový obsah a tady teda znova jenom bych připomněl, že teď úplně nejposlednější prémiový obsah je ze včerejška, kdy jsem dával vlastně ten překlad toho maska na, ten, na tom Clubhouse a samozřejmě další jako videa jsou dostupné na Tesláček TV Premium. A co je v přípravě, tak tady patroni si na Zoom podně odhlasovali, že rozhodně chtějí nejdřív Sandyho, než ten The Limiting Factor, tak ten jsem teď trošku jako upozadil, protože Sandy tam jako vrhá jedno video za druhým, takže to opravdu raketa. A teď úplně nejnovější zrovna dneska vyšel rozhovor Sandyho a Maska, takže na to jsem hodně zvědavej. Nechci slibovat, protože já mám teď půjčenou delší dobu Tesla Model 3 2021, úplně nejnovější, takže se snažím natáčet i s ní. Takže nechci slibovat, jako, že bych to stihnul ještě tenhle týden, myslím si, že spíš ne, ale příští týden určitě bych chtěl udělat toho Sandyho ten rozhovor a začít jako vydávat ty, ty díly toho seriálu. Hodně, hodně zajímavý a myslím si, že my, ale hlavně naše děti se mají na co těšit. První odlévačka na světě, která je schopná odlít jednu třetinu vozu v celku. Roadster přijde, až to vypadá příští rok. Texas měl být vlastně místo, kde se bude vyrábět Cybertruck. Tesla Semi má pětkrát tolik kapacity baterie, došlo k návratu plného nabíjení všem starším Teslám. Je to teda AMD chip, výkon, který je velmi blízko PS5. c To je opravdu jako mega výkon, opravdu to je gamesácká mašina. Elon Musk jako řekl, že se na tom dá hrát Cyberpunk. Všichni, kdo máte starší Teslu, tak se vás to hodně týká a určitě vás to bude zajímat. Tesla plánuje elektrickou dodávku, tak zase